poslední skladby, takže mi dovolte, abych poděkoval všem, kteří tohle vlastně všechno dali dohromady. Předpokládám, že se těšíte na kapelu Panoptiko! Yeah. Kapelu Traktor! Yeah. Bude to krásný večer. My se dnes jenom trošku omluvíme, protože těsně po té, co dohrajeme, skáčeme do dodávky a odjíždíme na další koncert. Nicméně vy si to užijte. Tahle skladba se jmenuje 16.06.28. Děkujeme. Ještě jednou díky vám všem za to, že jste dali přednost rock'n'rollu před sportem.